Dun, dun, dun. Hello guys! Hello guys. Dneska tu máme strašné příběhy, které budeme číst z Google. Velmi strašidelné. Jsou strašidelné. Určitě. Prej. Takže uvidíme. Takže doufáme, že Takže jdeme sledovat prostě. Takže doufáme, že se vám tohle video bude líbit a že se budete bát s náma, takže jdeme na to. Doufáme, že jste se nás lekli. S náma kaubojskýma čepicema. Nebo já mám Balejla čepici, Pepča má cowboy. Ale jdeme na to. Takže já jdu rychle na Google vyhledat strašné příběhy. Už to mám vyhledaný. Okay. Tak jo. Vyhledal jsem jen... Jo, tak jo. Jaký dáme? Libus, to je, podle mě to je slovensky. Duš. Ne, počkejte. Takže už jsme nějakou, myslím, že našli, nebo nenašli. Ono se mi to nechce načítat. Ton. Tak jo, našla jsem Vybrali nějaký jsme příběh. tady ten. Tak jo. Noční návštěv. A ještě tomu máme fotku. Je to nějaká taková random. Random fotka z internetu, kámo. Takže jdeme na to. Tahle historka vás donutí pořádně si zkontrolovat, jestli máte zavřené dveře a okna. Máme. Dobrý. Oh my god. Manželský pár usnul při sledování televize. Když se ráno probrali. Vše se zdálo normální, ale před odchodem do práce žena zjistila, že jí někdo z kabelky ukradl telefon a peněženku. Proč má v kabelce telefon v noci? Podívali se na záznam z bezpečnostní kamery a objevili něco děsivého. V noci se k ním vloupal muž se zahaleným obličem. Postavil se asi metr od spících lidí a 15 minut na ně mlčky a bez hnutí zíral. Pak odešel policie muže nikdy neidentifikovala. Wow. Počkej. 1 minute 37 seconds. Takže tohle byl jeden příběh. Teď budeme číst Dědičný dům. Tahle příhoda se stala rodině z Pensylvánie. To je, myslím, že v Americe. Navštěvovali se do nového domu. Když ho chtěli představět, museli omlátit nebo zbořit několik zdí. Právě v nich našli strašidelnou věc. Oh my god. Desítky zvířecích kostí a věcí, které připomínaly jakési ameluty. Co to je? Neznámý věci. Případ řešilo mnoho historků i okulistů. Většina se shodla, že jsou to pozůstatky nějakých magických rituálů. Co to je? Já ani nevím, co to je, co na té fotce. OK, takže next příběh. Jako další budeme číst posmrtné sestry. Dvě zavražděné ženy. Obě v anglickém Birminghamu, obě 27. května, jenže jiný rok. Okay. Marie z Terezie roku 1817. Barboru v roce 1974. Obě se vracely z taneční zábavy. A na stejném místě je někdo napadl. On by nám to prostě YouTube mohl nějak to, takže asi budeme pokračovat. To budeme buď hláskovat, anebo řeknu prostě, já to teďka vyhlásku a řeknu, jak tomu budeme říkat ve zkrátce. Chápete? Ne. Takže budeme tomu říkat Zena, jako to říká tady až. Tak jo. Zena a Chápete?
Poté nechal těla ležet v křoví. Pachatele nedopadli ani v jednom případě. Tady jsou asi ty ženy. Asi jo. Takže jo, jdeme na další příběh. A tenhle příběh jsem úplně jako taky moc nepochopila, protože Ty příběhy jsou úplně jako, oni to mají strašně špatně napsaný, takže když tak se omlouváme za naše čtení. To asi psali čtení. nějaký random děcka nebo jak. Dvojčata z Tennessee. Historka, kterou se dodnes straší děti v Charlottenoze v Tennessee, asi někde v Americe taky, myslím Tennessee. Ale stopni to, prosím. Ale skutečně se stala. V jednom domě tam žili dva bratři, dvojčata. Rodiče jim zemřeli v poměrně mladému věku a muži pak zůstali bydlet spolu. Se sousedy se nikdy příliš nebavili a neměli přátele. Jednoho dne pak našli v obýváku dvě vedle sebe sedící kostry. K úmrtí došlo 3 roky předtím. Jo, a tam máme nějaký ten dům jejich. OK, hele, lidi, možná změníme a zase se podíváme na Google, co tam je novýho. Erži chce volně, aby jsme četli fakt hororový příběhy, takže jsem tady našla nějaký míň hororovej. To jsi řekla, že jsi Tam jsou ale fakt jako ty, který nám YouTube zakázal. Školní výlet. Jednoho dne jeli 3 nejlepší kámošky, Bella, Katy a Sandra, spolu se svojí třídou na školní výlet. Na 4 dny. Až dojeli, rozdělovali se do chatek a samozřejmě byly Sandra, Bella a Katy spolu sami v chatce. Toho večera se shodli, že ve 23:55, kdy už všichni spali, vyšli vše. Počkejte. Jo. Ještě jednou. Shodli, že nebudou celou noc spát. Taky to udělali. Ve 23:55, kdy už všichni spali, vyšli všechny 3 ven z chatky, nebáli se, byli v pohodě. Ale až do té doby, než Katy viděla něco černého zmizet za její chatkou. Šli se tam opatrně podívat, za chatkou nic nebylo. Viděli jen odlétat velkého černého ptáka. Všechny si oddechli přesně v 00 o půlnoci prostě. Něco šlouchlo ve vodě, hrozně moc se lekli, chvíli se nic nedělo, ale pak zase. Voda se začala pomalu zvedat, nejlepší kamarádky se tak lekly, že zaběhly do chatky. Zatáhli závěsy, rozsvátili si a zamčeli se. Bella se koukla do mobilu, kolik je hodin. Hrozně se lekla, když viděla, že je přesně půlnoc a že má celý mobil mokrý. Sandra malinko roztáhla závěsy a koukla se směrem na jezero. Viděla, jak něco leze z vody. Nějaký vodový člověk. Stál a šel směrem k jejich chatce. Hrozně se jí rozbušilo srdce. Nemohla skoro vůbec dýchat a spustit bytosti oči. Po pár sekundách, kdy už byla bytost 5 metrů od jejich chatky, se Bella na mobil ukázal čas 00:01. Ten okamžik se bytost rozpustila, byly vyděšené a radši šli spát. Druhý den, taky v noci ve 20:00, prostě v 10 večer, si zapálili svíčku, sedli si do malého kruhu a začali vyvolávat duchy. Všechny 3 naraz říkali: duchové zemřelých, kdysi bydlících v této chatce, udělejte nějaký znamení, aby jsme viděli, že jste tu. Najednou začal Belle zvonit mobil s neznámým číslem 00:00:00:00. Já už se bojím. Byly vyděšené víc než předchozí den.
a pochopili, že to má něco společného s tím jezerem, protože věděli, že nuly vypadají jako bubliny. Zmáčkla červené tlačítko konec hovoru. Jenže mobil se jí poblbnul a hovor přijmula. Vykřikla a slyšela jen bublání a jak tam někdo bublá, 3krát řekl smrt. Bela už to nevydržela a velkou silou mobil praštila o stůl. Byl zničený a vytýkala z něj trochu voda. Druhý den to vše řekli paní učitelce. Jedna paní učitelka jim řekla, že prý se v jezeře utopila mladá dívka. A kdo je o půlnoci venku, začne voda bublat. A z vody začne vylízat ta mladá dívka. Celá z vody. Sandru, Katie a Bella se polekali. Ten večer ve 21:00, prostě v 9, kdy byla velká tma, museli jít všichni kolem jezera v malém lesíku na stezku odvahy. Bella šla jako naschvál poslední. Katie a Sandra na ní pojistou čekali i s pár klukama ze třídy, aby zjistili, zda je Bella srab. Cesta byla vyznačena svíčkami. V půlce cesty Bella neviděla žádné svíčky. Kousek pošla a najednou se vedle ní jedna svíčka rozhořela a Bella si zapálily kalhoty. Po pár sekundách celá Bella vzplánula a spadla do jezera a utopila se. Po té době vidí každý, kdo jde na stezku odvahy, obličej Belly. V jezeře Bella vlastně zastoupila utopenou dívku. A dívka se nyní zjevila ve svém prázdném hrobě živá, kde po chvíli umřela, protože jí došel kyslík. A to samé se stane Belle, ale teprve, až se utopí někdo další. To strašidelný. Tak to bylo creepy. Příští školu přírody nejdeme k jezeru. My budeme taky v chatkách, ale na školček. Jo. A k tomu budeme mít stezku odvahy. A k tomu, já na soustředění máme taky stezku odvahy. Já nepůjdu sama, pokud to musí být sama. Na to ať zapomenou. A ono tam je jezero. Nebo něco takový. No, takže jako tohle bylo celkem creepy. Jako, já se přiznám, že tohle jako... To už se budu bát. Tohle už je jako fakt jako strašně. Okay. A to bylo jenom, a to byl jako jenom jako ten nejlepší, jako tady prostě, jak to říct, prostě jako nadpis, protože tady jenom vymřela rodina, smrtelné Vánoce. Smrtelné Vánoce? Ne, na to zapomeň, protože jsou Vánoce, já na to, ne. Okay. Takže budeme teď číst smrtelné Vánoce, prosím. Musíš... Počkej, co mám s tím dělat? Ona mi to nějak nedělá. Počkej. Jo, můžeš. Ok, lidičky, budeme číst smrtelné Vánoce. Já tady Vánoce. budu mačkat spíšíka. Okay. Já už jsem začínala. Byly Vánoce. Natálii se nemohla dočkat, až půjdou jíst smaženého kapra s bramborovým salátem. Ta chvíle nastala. Natálie měla v kapru pořád jen samé ostré a nebezpečné kosti. Po jídle šli čekat, než zazvonil Ježíšek a po pár minutách zazvonil. Natálie i její bratr Chris letěli k vánočnímu stromečku. Natálie dostala křišťálové kývadlo, velkou a tlustou knihu hororu a další věci. Její máma pošeptala tátovi, že by knihu dal. Natálii vyvekla, wow, jupi, dnes se budu bát. A její máma řekla, ty vole, počkej, stopni to. A její máma řekla, hlavně, že je šťastná. Až všichni šli spát, Natálie si četla horor v knize
Až dočetla horor, všimla si, že ještě krátkého textu pod ním. Pokud se nebojíte, vložte křišťál do otvoru. Do otvoru přesně křišťál pasoval. Naty ho tam dala. Najednou se všude objevil černý kouř a vtáhl Natálii do knihy. A prožila všechno, co se v hororu přečetla. To pokud řekla Natálii, už zhazni a jdi spát. Natálii, kde jsi? Mama se koukala do knihy a viděla tam fotku její dcery. A úplně bílila očima a brečela krev. Přišlo jí pěkný. To divné. Pak se koukala na křišťál a řekla, ten je pěkný. A křišťál vytáhla z díry. Zase se všude objevil ten kouř a na zemi se objevila mrtvá Natálie. A přesně 31. prosince v 0:00 se uškrtala a umřel Chris, protože stál moc blízko ohňostrojů. Jako tenhle příběh už není pravda. To se mi taky zdá. To je jasný. A jako tyhle příběhy asi nejsou úplně Zatím nejstrašidelnější byl ten první. Ne, ten předtím. No, o té prostě dívce ve vodě. O té dívce ve vodě? No, to byl ten první. To byl horor. Teď jsme četli Miranda. No to je jedno, ale už to má jako to video celkem dlouhý, takže tentokrát už to asi ukončíme. A doufám, že se vám tohle video líbilo, že jste se báli s náma a že nebudete spát v noci. My taky asi nebudeme spát, ale... Je to jo. Já zítra ale musím vstávat v 6 ráno. Já musím vstávat taky, protože jsem přijede. No takže doufám, že se vám to líbilo a papa.